Má dojít ke schůzce králů Františka a Jindřicha. Žádám krále anglického, aby také podepsal smlouvu o světovém a trvalém míru. Dáváte moje dceru jen tak Dauphinovi a Francii a ani jste se mnou neporadil. Můžu s ní udělat, co uznám za vhodné. Vidím zatím ruku Woolseyho. Jaká byla vaše dohoda s Woolsey? Za to, že Anglie nepůjde do války s Francií, jsem mu slíbil francouzské hlasy. Pravda je, že Woolsey jel docela k novému císaři a si chce porušit smlouvu s vaším králem. S lítostí jsem slyšel o zvolení Orsiniho papežem. Dokud bude v církvi tak nestoudná korupce, ten kacíř Luther bude dál získávat přívržence. Možná o mě smýšlíte příliš dobře, Tomas. Zvolen byl královnin synovec. Už není jen Karel I. král španělský, ale také císař svaté říše. Možná bude lepší dohodnout se s ním než s Francouzem. Buckingham mi řekl, že když jeho veličenstvo nemá a nebude mít mužského dědice, tak on nastoupí na trůn, až zavraždí vaše veličenstvo. Vaše milost je zatčena pro podezření ze zrady. To je tvoje dílo! To všechno je tvoje dílo! A moje dítě? Jenom král může rozhodnout, jestli to dítě uzná. Na mého syna! Prosím tě, zapřísahám tě. Dej mi dítě. Syna, který naplní mé prázdné lůno. Jeho veličenstvo má dost tvé sestry. Už ji nezve do svého lože. Říká se, že všechny jeho vztahy brzy končí. Milá ano. Možná bys vymyslela, jak udržet jeho zájem přece jen déle.